Za ten rok, co jsem ve funkci ministra dopravy, tak se spousta věcí povedla. A dokonce bych řekl, že na tu pověst, které ministerstvo má, tak se povedlo víc věcí, než jsem čekal. Povedlo se rozhýbat stavění, což si myslím, že je velký úspěch. My jsme dali 4,4 miliardy krajům a zároveň jsme mnoho dalších desítek miliard proinvestovali jako stát. Postavili jsme, nebo zahájili jsme stavby zhruba 80 km nových úseků. Ztransparentnili jsme a děláme transparentnější podnikání i v rámci rezortu. Já jsem nařídil zveřejňování smluv. Nařídil jsem, že budeme zveřejňovat všechny faktury, které jsou k dispozici na webu. A myslím si, že za ten rok se povedlo dát dohromady i dost kostlivců, které číhaly ve skříni, jako například další provozování centrálního registru vozidel a dalších registrů, které má na starosti ministerstvo dopravy. Já bych rád, abychom pokračovali v té stabilizaci, aby lidé v rezortu věděli, co mají dělat, dělali to dobře, spolehlivě, měli chuť pracovat pro státní správu a byli hrdí, že dělají pro ministerstvo dopravy, což ne vždycky je pravda, myslím si, že tam máme co udělat. Já bych rád, abychom vyřešili problém s EIO a dále stavěli, protože to si Česká republika zaslouží a potřebuje to. A vize je, abychom se taky zabývali více strategickými záležitostmi. Já mám občas pocit, že se moje role hodně zužuje na takového toho hasiče požáru. A já bych z toho hasiče chtěl být víc koncepčním pracovníkem a zakládat věci, které budou mít smysl pro ten rezort do budoucna.